Hello, hello, hello a vítejte u dalšího Let's Play na hru Destiny The Taken King, kde jedeme celou tuhletu kampaň hezky celou v jedném zasedání, což je úplně příčerný, protože mě chtějí všichni zabít a ty všichni jsou samozřejmě Julie a Xan. Ahoj. Nazar. Dobrý, takže teďka potřebujeme jít kam, na měsíc? Jo, na měsíc. Očividně. Taken King, obtížnost, impossible. Vyzdravili jsme lidi dneska už nějak hodně. Ne, dneska jsme ještě nenahráli ani v minutu. To bylo... Ne, vůbec. To všechno byla to byla tréninková ta. Takže začalo to Krotou, ale to byl jenom největší kamarád tady tohohle toho, jo. To byl syn. Syn, jo. Syn Oryxe a jeho táta se teď vrací do to... Synáček je mrtvej teďka a Oryx se teda vrací. Hele, já osobně jsem ho nezabil, takže kdybyste ho nechali na pokoji, tak to mohlo být pev v pohodě. No někdo ho zabil tak i 50krát. To nasere potom. Ježiši, no tak jste teda pěkný svině, jak jsi to zabíjel 50krát. Já ne, já tak 2krát. Vykazíte úplně ten skvělý moment teď. Kampaně. OK, tak teďka je skvělý moment, dobře. No, dobrý, tak už to skončilo, no. Vy jste to byl ten skvělý moment. Jo. Wow, jsem hotovej z toho. To bylo tak epický. Prostě, pak se prostě ptáš, a to je jeho kamarád. Vole, ne, já jsem... Kurva, to... říkal za píčovinu. Teď tam byl napsaný, že to byl servant, že to byl sluha. Já nevím, kde bereš toho syna, popravdě, ale... Že... Jo, byl to jeho syn. Byl to syn, ale říkali to služba, na začátku no. A ještě to říkají na Grimoire Cards, takže drž hubu, láska. Jo, no, já tomu nerozumím vlastně. Jo, protože ty tady prokecáš všechno prostě jak ženská. To je skvělý audio, ty vole, do toho. Aha. Ještě nejlepší, to je že chtělo... i video ještě vypadá perfektně, že jo, černá obrazovka, tak jako lidi musí říkat. To je, aby, to je pro dementní lidi, jako žeš ty, aby mohli vstřebat to, co právě slyšíš. Jo, děkuji. To jsou ale hodný, tyjo. Třeba jak dostane první jakoliv, hnedka podržte, tyjo. Ty padla helma. Ti spadla helma, nebo co jsi říkal? Ne, jemu jsem mu narval do držky. Pěkně ti jako lajtu. Musí být jakový blbý hodně. Připejka, ty jo, jsi ty, sorry. Oni ani nevypadají, že by měli helmy, jo. To. Jo, to nevypadá. Takže musíme ukrást něco, jo, dreadnought, kill Oryx. No, vynechal něco? My teď hledáme duši toho jeho syna, Kroty. Jdem skoro jeho duši. Ne, takže musíme to všechno... Ale fakt, jako bez prdele, co no, teďka dělá ten... Ne, ale... No, ale co teďka dělá ten robot, ten exodebil? Toho, ten tvůj milovaný. Jokulajk? No, co by dělal? Ten sedí prostě ze stolem a... Čeká na ní. Čeká. Jo, super. Čeká, splníme tu misi. To je hodnej, jo. Jo, a co myslíš, že dělá ta tvoje Eris, ty vole, ta se fláká prdel celý den v tom skurveným tavru. A nechtěla nám půjčit ani skurvenou lož, ty vole, museli jsme ji ukrást, jestli to náhodou nevíš, tak ta tvoje milovaná Eris nám nechtěla prostě svoji loď na misi. Eris se teďka připravuje na večer se mnou, víš co, taky tady, bez prše v tuhle chvíli. Ježiš, tak to i lituju. Oká, dávám jí veškerý čas, který může mít, aby se mohla psychicky, fyzicky připravit. Já ti koupím na to tvoje rande s tím klejem, vlalala. Motorovej olej, jestli chceš, ty, abyste to mohli rozjet pořádně. Jo, bude potřeba. Budu zhodný. Jsem ráda, že mi ho koupíš, protože já jsem teď momentálně bez peněz. Aby to mohla promazat pořádně. Že jezdím v hippy věži. Jo. A občas by on mohl přijet za tebou, ne? Myslíš? Jako, tak se podívej na to, kdo je ona, kdo jsem já. To se právě snažím nedělat, protože pak bych si uvědomil, že s tebou nemá smysl mluvit. No, stejně tak, nemá smysl tě tady provádět tou skurvenou misí.
Obětovala jsem svoje rande s Clydem kvůli tvý skurvený existenci. Jo. Kvůli vesmíru to děláš, bič. Ne, to dělám proto, protože jsi mě poprosil, tak jsem debilní. Kvůli vesmíru. Nic nestojí mezi mnou a Clydem. Chápeš? Aha. Jo. Žádný vesmír, ani Oryx, jo. Jenom 10 cm železa. To máš proti železu, aspoň je vždycky tvrdý. Ty roboti mají svoje výhody, no to. To bys Eris musíme občas používat lubrikant, no. No. No, mě asi roušku, protože někdy to asi musí hodně týct, co? No, ale takový ty odsávání, jak si dělá u doktora. Já mám takový pocit, že nejlepší na tom asi já. Jo, protože ty ani nikoho nemáš. Tý Amandě stačí možná tak sprcha, víš co? To je právě. Eris se používá jako jaké u zubaře, víš to, na ty sliny od záhán, tak to. Nevím, kdo z nás je na tom hůř, ale řekl bych, že asi furt já. Ale právě to, Xan je strašný drapák, že randí akorát lidi, jo. Rasisto skurvený. On jenom čumí, to je všechno. On si má vždycky dostaveníčko, jenom když potřebuje opravit loď. To je asi. Jak opravit Fairfight. Myslím si, že asi s tebou vyměním tu hi-fi věž, protože ta potřebuje hodně často opravit. A to si skoro říkám jako, že to. Že... No vlastně má někoho jedinýho důležitýho v tom ohledu, jako kdy aspoň může něco poskytnout, nějakou službu. Víš co, Eris pro mě udělá úplný hovno, a no, pro tebe ten Klaď taky udělá hovno, že? To není pravda, napsal mi dopis a věnoval mi knihu pokladů. Tak dobře, no, tak tu věnoval i mě, ale hele, Julie, takže nevím, co tím jako sleduje. Ale... Jenom, že chápeš, to musel dát více lidem, aby to nebylo tak očividný a do očí víc. A taky ti říká, že jsi jeho nejoblíbenější guardian. Trživu. A Julie, a v tobě v tom dopise taky udělal srdíčka nad každým íčkem místo teček. Jo. Mně to přišlo trochu divný, teda musím říct. Okej, tam je nějaký imunní, to. Ježišmarja. A mě asi skočil. Mám pocit, že to tvoje nádobíško totiž je nefunkční. Prdele, já tady nějak nezvládám, to. Last Guardian Standing? No, to nevydržím asi. Já mě skočil, tohle ten King Kong Volker, nebo co to bylo. No máš to si cuknilo. Okay, kdybyste mě hledali, tak já jsem vzadu tady, jo. Hele, to prdele zdraj, víš co tam je. Ty kurva je, já zapomněla, jak skurvená ta mise je. Tady jsou ty trollové, debilní. Jo, my jsme úplný kreteni. Jo, vy jste po něm stříleli, jo. A ty snad ne. Ne, já jsem se tam snažil přežít, jo, popravě já jsem utíkal to. Jsem vás tam chtěl nechat, jako nedošlo mi, že vás tam mám, jako že mám to opustit. No. Já jsem vyložený jenom jako srabácky, ne protože to bylo část mise, ale protože jsem srab. To chápu. Tam se napsal, že jo, mission complete, tak jsem si říkal. A tam říkal ten gol, že máme jít drama. Jo, a hlavně, že jsme to už jeli víckrát tuto misi a fajtíme tam jak totální kreténi prostě. Se líbilo, že už jsem dokázal přeběhnout Xana, takže to je dobrý. Vždycky dobrý znamení, jako. Není to moc srdcí, tam je pistola. Předbíhám. Ježišmarja. Julie umřela, neotáčej se, Xana, nemá to smysl. Mě jsem neumřela. Ještě žiju, neodepisuj mě, dokud dejchám. Střelí do hlavy pro jistotu, Xane. Ne.
to se dělá jenom v případě úmrtí. Chápeš, že si nejsi jistý jako pojistka. Proč joining allies, když jsem hnedka za vaši prdeli? Viděla jsem to, co máš posutní a Saka. Mám potom špatnou zprávu. Nic tam nebylo. Aha. Ty jsi se koukala tomu hajvovi, ale ne mě. Ne, musím se prostě mít, že to byla tvoje prdě. Těžko. Já dám share a nahraju 15 minut zpátky, jo? I když ta moje postava vypadá jako Vietnamec, takže jo, je to možné. Ty dveře jsou si otevřít, sakra. Aha, mám to vecek. Dá se tam relik. Není za náma nikdo? Nepronásledovala nás? Tak se podívejte, jdu napřed. Vydá. Já si půjdu zkontrolovat zadek. Jo. Číst. Prdele, tady je to nějaký drsný. Já zdrhám tu. Co tady nelíbí. Zdrhám, fuck it. Nesmíš zdrhat, musíš hledat reliky. Co? Tady naposledy reliky. No, to jsou takové věci, koule, a tím otevíráš ty dveře, ty je musíš donést těm dveřím. Aha, já jdu k vám. Vypadá to zase, Ale já jsem teďka našel reliky. Super, tak ho vem. No já bych rád, ale on tak nějak na něm stojí najít, víš co, a kolem běhá 200 dalších debilů, no. Tak vem sidear, ne? To je pravda, já, máš pravdu, sorry, ty jo. Já jsem idiot. Tady to, no to je ten relik, o kterém jsem mluvil. Sidearm, jdem. Dobrý, v pohodě. Vzal jsem relik. Musím říct brokovnici, protože... Co, já nemám žádný útok, když... Aha jo, zblízka můžu útočit, super. Tak to je všechno, co potřebuji. Doufám, že mě mý nejlepší kamarádi, které je už samozřejmě. Já jsem v jiný místnosti. Já vím. Ježiši, já vím, že právě to vyjde a Martin Bizard, musí brolikem. Jupi. To ten Warlock vůbec neskáče, jak jsem zrovna s tím relikem. Já jsem tak krátil, že on tu sajtarmu, jak bych byl v prdeli. Já vím, no. Ale nechci jako... Co je? Víš, musím ti říct pravdu. Svítě ti oči, je to hnusný, fuj. Ty jsi v té prdeli už od narození, ale jinak to vím. Just like Ariana. That's Eris. Eris connection. Hele. Už se blížíme k Eris, jo. Nebo aspoň k jejímu připojení na internet. Už chytám její Wi-Fi, hele. Její Wi-Fi, ne. Better to have a tomb husk and not need it, than to need a tomb husk and not have it. Mhm. To je pro fusion. Oh. Vlastně co? Ah, kurva. Nazdar, frajere. Taken captain. Možná to bylo trochu overkill kill na jednoho, tyho tady hodit svoje ulty. Au. Pomoc. Pick up relic. Nevím, proč to dělám. Dá se s tím relikem zabíjet? To někomu dá přes držku, to. Asi zabil bazookou, mi tam hodil štít. Tak pojď, če zvednu. Okay. A kam jdu? Sem jdu. Ah, a mě se vyupgradoval ten, to jo. Se vyupgradoval Ghost. Co bych to měl zainvestovat pořádně. Ale nějakou novou zbraň mám, super. Autorifle. Aha, je horší než mám teďka, dobrý. Ježiši, ty štíty jsou trapný. To, koukali od tebe. Jsi taky trapnej. Myslela jsem tu bublinu. Ale ne, tak já tady dám pěstím a vysvětlím, proč jsou trapný. Out of that pit. We
Hele, protože se máme dostat z té díry, to by nás nenapadlo, tyjo, ještě, že nám ta Eris poradila, tyjo. Já vím, ona je taková hodná. No, jako to. Pro nás se to ví. A tady nějaký očíčko zlý. Co mu rozstřílil. Čas. Teďka jsou tady další zlí lidi. Nebo co to je? To je asi daleko docela koledem toho. Ten byl můj. Ale minimálně to umírá stejně dobře jako lidi. Bych řekl, že je trošku hůst, je člověk, kdo se do takových rán. Ale si děje, já jsem mu dal jednou pěstí a je mrtvej, tě. Tak to mám, to je moje normální zkušenost z reality, přesně jako váha. No, co tady zabíjí? Tady palil Ingram. Hrací modro. Super zelený boty, to jsem se těšil. Svoboda. Svoboda. Ale nějaká vesmírná stanice, nastoupíme na ní. Nech bejt tu stanici na pokoji. Nevypadá to ještě pojízdně. Aby se střelil ten tvůj granát. To. Co mi nepovedlo. Takže dobrý, tak mi se končí za 20 vteřin, co budeme dělat zatím? Tančit. Ty jdi do prdele, co mě mlátíš? Tebe, pojď. Kde jste? Jseš hajzle. Nic, já mu to řekl, tady máš, Juliet. A ty jsi... Kde seš? Ty jsi mi uskočila, te prdeli. Tak dobře, no, tak co jsem dostal teďka, to je ta hlavní otázka. Samozřejmě víc než ty, protože já si zasloužím nejvíc. Cože? Čedrý luk. To není fér tohleto, to je prostě nefér. To se to nelíbí tahle hra, to jo. Smažu. Co jsme teďka vlastně udělali? Julie? Cože? Já chci slyšet. Jo. Takže to beru do Tauru teda v tom případě. Asi si pokecáme s Eris, protože jsme se dostali do takovýho průseru. Jo, my jsme hledali toho Oryxe, ale zjistili jsme, že tam není. Jo. A pak jsme zdrhli, protože se tam místo něho objevil ty jeho děvky. Já si říkám toho, byli jsme připraveni jako zmátit Oryxe, jo, toho největšího drsňáka a tak, ale když se tam objevil něco jiného, tak jsme zdrhli, jo. Jo. A co by dělal takový prdeli vůbec? To je pravda, no, tyhle. To je jako kdyby to největší bosák tady z nás dvou byl někde v kanále, tyhle. Si myslím, že cílem nebylo ho zabít, ale zjistit aspoň jeho polohu. Jeho hobby a koníčky a prostě co dělá ve volném čase. Jo, přesně tak. No. A pak ty informace použít proti jemu. Třeba na golfu, nebo tak. Ty se rád oblíkáš v ženském spodním prádle. Dobrý, já se tady teda zjistím itemy, jestli nemám nějaký super. Překvapilo mě, kdybych měl. Boty zelený. Ale Gunner pro mě něco má? Co to může být? Ty, já budu mít level 40 normálně a najednou light 200 milionů a všechno. Dark Luki, here one of Rasputin failed defense engine, blablabla. To jo. Polka, co jsem to dostal? Prej se nebudu mít novou sight armu. Ne, je to sniperka, fuj. Ježíš, co jsem to právě udělala? Jo, on teďka Rasputin. Počkejte. Tak. Jo, takže ona má teda nějaký keci tady? No nebo
Now you must bathe it in Crota's essence. Now bottle Crota essence to get through the rapture. Takže potřebujeme to, jo. Kate has sent for you. Musíme získat tu. Potřebuji za tím Kaidem nebo co a abych to essence. Nazdar. Look, Eris has a nice smile, but obviously she doesn't care. Obviously doesn't care. Zatím spustě, já se dojdu na půjdu. You're going to steal Crota soul, you need to some real cloaking tech. My zase potřebujeme to... Zase potřebujeme tu, jo, cloaking tech, jo. Máte všichni všechno hotový tady? Já jo, Jewel se všechno. Můžu to vzít na to? Na orbitu? Mhm. Jo, můžeš určitě. Je ona vlastně to, na tým svět má to. Julie? Není tady, ale můžeš. No má zdrhla jo, aha, dobrý. Jo, tady musela jít kadit, nebo co. Jasný, jasný. Takže jsme na chugu bez Julie aspoň, to, tak to bude správná party. Sausage fest. Jo. Po chvilku neuslyšíme o tom robotovi. Já tě neslyším pořádně, mluv nahlas. Že chvilku aspoň neuslyšíme o tom robotovi! Přesně tak. Hodně potichý ty sluchátka. Jo no. Nebo jestli se tomu tak dá říct. No teď se slyšet dobře, to jo, hodně dobře. Ta špageta od PlayStationu. Jo, tak... Já používám stejně dobrou špagetu od PlayStationu, akorát, že ještě jsem k tomu napojený na to. Na samozřejmě mikrofon počítači, kterým to nahrávám. Přes speciální Zoom H1 Handy, tyjo, recorder. Mhm. A zároveň je to propojený přes Avermedia kartu do počítače. Všechno je to super složitý. Jo, jsem to chtěl říct. Takže se budeme zase krást od Rasputina, jo? No. No, takže se nemáme srát do toho, do Eris, protože ona je furt nasraná za to, že jsme jí zničili loď, jo. My jsme jí měli nějakou koupit potom k narození nám nebo něco. Já se toho neúčastním. Ježi, zase to nejlevnější žádat, samozřejmě. Nemůže mi darovat třeba tu moji hippy věž. Tak sanou nějakou loď mu jí dáme, ne? Dáme jí, to jsme získali úplně prvně. Představ si tu hippy věž. A že obrostlá těma sračkama. Co mají prostě hajvové. OK, tak jedem. Hej, dovolí. Jdem. Uiii, OK, to jo. Možná nebo úplně ideální, ale dobrý, pojď. Aha, tudy. OK, no. Krasputinovi, jo teda, super. To zní jako skvělý nápad. A jsem to špatný. Kde jste lidi? Ale já jsem pomalej, to si nevšímej. A do kopce. Fuck yeah, bitches. Dobře. Snažím dělat ty, snažím se tady dělat triky pro diváky, víš co. Jo, jo. To je dobrý, aspoň si s ním léču. Ra, Rasputin. Tady je někdo level 5. Pff, to je roztomilý. Ten mohl jít s náma. Jen kavalerii. You got the same bypass frequency that got me inside. That got my inside. He will protect his domain. Ale takže on tady bude chránit to Rasputin. Co tady děláte, hovada? Běžte dovnitř. Tady mám aspoň koupenou, to jsi musel jí vyrobit z vysavače. Co? Já musím. Ale on je to tady taky nějaký narušený, to chudák Rasputin, to jo. Kate, look at this. Oh, that does look bad. Jo, tak to je super rada, tyhle. No, tak to je pravda, že nejsou vázen, nebo jako, že nejsou zastavovaný nějakým kódem, ale naštěstí jsou zastavovaný zemskýma kulkama. Ježiš, proč tam takovýhle? Kdo zase, ne? Pojď, jo. Au.
Já dostávám damage. Takže mě nekryjete. Mě to vždycky zhasne. Já nic nevidím, tady někdo zhasíná furt, přesně si hráme. Tady to má tu lampičku, prosím. Tady je to. Budeme všechno to projdeme jenom s tím, že budeme všem dávat pěstí. Já počkej, tady, tady jsou nějaký vrtačky, to musím vzít a maní. To zase to Xan šeptá pro jistotu. Hej, tam jsou pro nějaký vrtačky, že to chce vzít Amandě, on si myslí, že si to bude líbit. Ale to je starý zrezivělej shit. A co? Co je nějaký hodno? Značkový. Hornbaku. Ježiš, Hornbaku. Značkový Hornbaku, jo. No právě, neslyšíš, jak to dá prostě spolu. Hornbaku. Kolik si myslíš, že teďka mají otevřených poboček, tyjo, v tom v Tauru, nebo jako v blízkosti Tauru. Možná tak jedno obíčko. Jako Taur, Taur je docela malej, tam by mohl být tak Texco Express, tyjo, v nejlepším případě, tyjo. Ale tak jako město pod tím asi bude mít pár hornbachů, nebo aspoň jedno oby. To je maximálně tak Penny. A oh, fuck. A tak určitě nějaký obchod tam musel přežít. Myslíte si, že všichni používají ty glimry, nebo to je jenom guardiánská věc? Jako platidlo. Já myslím, že to bude obecný platidlo. Destiny Guardiani mají jenom legendární marky. Tím platí i Hive-ové a všichni. Jo. Jo. Vlastně prachy mluví pro každý ten, jo. No. Ještě tady to miluju v tom, že jo. To byla včera to skvělá část. Sam perfektně probíhal. Dobrý. Stal pěstěvkou, držel hubu. Mají tady pěkný dveře. Mají no. Jsi taky říkám, že si pořídím něco takovýho na doma, tě. Třeba na záchod. Jo, to bylo super. Tě. Akorát, že by to nemohlo být takový na motion jako detekování, by někdo přišel kolem, prošel kolem hajzlu, to by se to otevřelo, tyjo. Obsazeno. Jo. Člověk by se dělal sral, ale my se otevřeli v dvere. Guardiani kolem by proběhli. Neviděli jste Oryxe? Ne. To je asi výhoda toho Kaida, že ten nemusí ani kdy nahážit. To je pravda, to Julie, pověs nám, jak to má Kajt s tím vylučováním. To je intimní. Tak samozřejmě, že to je intimní, proč se ptáme. Tak koukním. Prtíku ne. No tak co můžeš vyndat z Rasputina? Kdo to dělá? Samozřejmě naše toho slečínka tady v sukni. Pojď, jsme tančit, jo, udělám z toho rave. Julie, zatančí si s námi taky. Super, tak jdeme dělat tohle, ten limitovaný. Se mi to dalo rank. Return to the moon. Steal Crota's soul. Ale proč chci šunku, proto? Já chci taky šunku. Já mám hlad, lidi. Já taky. Co s tím uděláme? Ale já jsem právě místo večeři sežrala šunku s houskou. To jsi dobrá teda. Taky večeře. No. Kolik ještě misí, když jste teda dohráli, tak třikrát? Těžko říct. Jsme v polovině? Já nevím asi. Jo, teď půjdem ke Krotovi, hele, bych řekl tak 3-4 možná. 3. Jo, super, super. Jako asi. OK, dobrý. Vy jste jak strašně hodný, že to se mnou hrajete. Mm-hmm. To nadšení, ty. Neměli jste to hrát beze mě, to je vaše chyba.
No, to bychom se načekali. Jsem to na to, jo. Tak ten update se chvilku stahoval, no. Jeden den. OK, tak prejdeme do Holmutu, to jo. Jo, tak to bude dobrý teďka. Level 33. Já za chvilku budu koukněte na to, já za chvilku budu level 40. Jste na mě pyšný. Jo. Děkuju, vážím si toho. Když budeš ten light 280, tak bez. Tady mám nějaký bounties, to musím zabít. Get 5 kills within 3 seconds. Okay. You've got the crystal. Using heavy weapon. Yeah. Now is filled with crota soul. However, in the middle of some kind of funeral, so not a funeral. Not a death ceremony. Ne pohřeb, ale ceremoniál smrti. Is being prepared for the next realm. A že jeho duše je připravená na další oblast. takže použijeme to, aby jsme se dostali blízko tu neviditelnost, jo. Jo. Jaká z těch lodí, který letí, bude mít tu neviditelnost? Tady vidím 3, víš co? Jdem totiž do rejdu. Wow. When the Death Singers begin their song. Ne. Já jsem zapomněl. Já jsem taky to tam naběhla. No, dobrý. To je lápa první. To se vyhrá, nejsem jediný, no. Ne. Já to pro jistotu přeskakuju, hele. Wow. Ty a toho krotu bych si zašel. Jo, tak dáme, to jo, hnedka potom. Ve třech. Jasně, ve třech, hele. Stay out of sight. We need you back alive. Ne, to dáme ve třech, ale nedáme to bez úmrtí. Když v takovýhle sestavě, to je, kdo by to čekal. Mně se nelíbí, proč tady museli hodit ty reflektory do nám do křichtu. Na ten novej. Mně se tady nelíbí ty věci vůbec. Teď mi to určitě spadlo, hele. Jo. Tak. Úplně všem to spadlo. Já jsem si říkal, co si dám k večeři, a pak mě došlo, že mi poslali další tu manu, to tak asi jedný, jasný, co si dám, no. Jo, a nesmí nás teďka vidět, jo? Takže teďka musíme projít, jo? No, tam bylo mít jakože takový konšebech kruh, jakoby kam vidím. Jo, vidím, vidím. Koukám, že já nemám skoky, co? To je super, to je geniální. Takže oni mě cejtějí, prej, jo? OK, jo. Dobře. Mám pocit, že jsem viditelný. Jo. Jo. A jsme prděli. Tak se prostřílíme, jo, říkáš? Ne. Aaaa, střílil vše kolem. Dobrý, cípaj, hele. Revive. Ne, já už tady nechci být. Ježiš, už jste dementní, ne? Za to může Xan z nějakýho důvodu. Jo, ne. Vždycky za to můžu já. Dobrý, jak já jdu teda za Xanem tady, když tak mohu říkat, že jo, to funguje. Jo, tady vlevo je to nejlepší. Jo, strš mě ještě žít. Můžu? Já tě skoro nevidím, to je ten největší problém, to jo. Můžu na tebe hodit barvu, abych tě viděl. Běž za sukní prostě. A teď se vejdu. Au. Kde Julie? Tady vzadu. Dobrý, v pohodě. Julie má vlastní cestu. Jak jinak? Já se tady, ne, to jsem dělal. No, já tam můžeš po těch studima. Dobře. Tak, a teď to těší. Super, snad si ničeho nevšimli. No a teďka tam bude malinkatá škvírka mezi těma dvoma nightama na těch schodech. Tam ještě já dobře. Ten Ogr to myslí nějak vážně, ne? To... Ten se toho nebojí. No a my můžeme stát tady ale uprostřed a myslím, že tady je bezpečné místo a pak před tím přechodem na druhou stranu.
co teď, to ne? Ten Nightmare, nevím. Počkej, je malá. Ale hele, tady se schovám, až bude ten Nightmare spát. Oh. Jo, tady k těm. Jo, až to tady nastraním všichni. To byl špatný nápad. Tam ne, je... zvládáme. Už nás viděl, to je jedno. Počkej, zkusíme, to by mělo projít, ne? Ne. Ne, kurva. Už nás zabiju. Tak musíme počkat, až ten Knight bude dolů z těch studiů a pak to nabije. To bylo moc drsný, jo, ne. Revive dávat nebudu. To nedávej. Nemám se nic. Ta škvírka asi nebyla dostatečná, nebo jsme si... Já myslím, že Ayla asi nemusíme čekat, až přijde, protože včera jsme to udělali a on byl nahoře na schodech. Ono jakmile jeden stihne dojít, tak se to jakoby splní, protože stejně byl tehdy... To je ještě úplně tady někde vzadu. Jo, protože měl někde nám to asi všetkrát posral. To je Zdenku, který počkej. No, ono to čapni. Ježiš. Bacha. V pohodě, easy, hele. Už to mám. Jdeme dál. Počkám, až projde ten ogr. No, přesně tak. Už tam budu, to. Tak jdem. Už ten je pomalej, ty vole. Je velký. No tak jo, tak kurva. Piči. Mám velký kroky, ne? Asi když je velký. Má malinká ty nožičky. Good point. Dobře. Ale ogr je kde? Ten druhej. Jo, tady, proč to nepřeběhnem? Já nevím. Jsme ale mohli jako stihnout úplně v pohodě. Teďka ten kretén druhej vyběhne na ty schody, jenom kvůli tomu, že jsme to nepřeběhli teďka. Jo, tak... Jo, tak musíme počkat. Čemu nedá ty schody nahoru teďka? Počkáme, až teda sleze. A on půjde tou druhou stranou, ne? Potom. On půjde blíž tomu. To znamená, že to zabere ten, takže když se schováme tady do těch dveří, jak by to mělo být v pohodě. On tě uvidí přes to nejspíš. Jo, je to v pohodě. No. Dobrý. Já jsem tady. Já už to otvírá. Tak sam to samozřejmě aktivuje, ne? Já poslím. Tak co teď? Tak jdem dál. Jo, tak je to prdel taky. Jsme to procházeli, jo. It was just as this when I walked in the dark. Nějak, tady se nám to rozbije a... Ne, nerozbije, tady to musíš projít, tak to nebude projít. Jo, no nevím, to jsi to dělal ty, my jsme čekali oba dva tady dole. Já se jdu kouknout na to. Jdu za Xanem. Tak ono, rychle. Tady to tady stihneš. A... On čeká chvíli tady za rok. Co děláme, Xane? Tady. Půjde ten Knight tamhle ten. Jak kde na tom ten. Mluv nahlas, já tě fakt neslyším. Jo, sorry. Jo, počkej. Ten, tamhle ten Knight před náma. Jasně. No, tak... oni měli tady dovnitř, myslím. Jo. Nebo tady kolem nás projde. Tak tam potom jenom proběhnem. Bude to v pohodě. Wow. Stále nevím. Ale to musíš k tomu se napad. Já tady jdu čekat s Julie. Julie, jak to jde? Jo, no, dobrý. V pohodě. Jo, tam jak hezky zpívají děvičky. Jo. Ale nebylo tam ta rozbitá krota divná, ta svýho času. Prostě to srdce, no. Nebo co tam je, teďka je tam, jak je tam ta loď. Teď tam je ta duše toho kroty, pro kterou si jdem. A tady jsme ho nabili. We'll need a taste, but steal all you can. Okay, už se to rozbilo. To se zdráme, jo, pro změnu. Ne, musíme počkat. Ještě nemáme kudu.
Všechno je v píči, jo, dobře. No je to prdem. Koukej, já tady up, no. Takže prej máme zůstat naživu, jo. To mě nenapadlo, že jo. Že přišli s tím revolučním plánem, jde. Matrix. Kde se to zapotil? Bude fakt sranda, až se budu pokoušet to normalizovat to audio, když ty občas šeptáš a občas mluvíš normálně. Tak mě z toho vystřihneš, ne? Jo, to víš, že z toho vystřihnu, protože to se dělá strašně jednoduše. Půjde věci. Do prdele, on fuck off! Vzadu, jsou vzadu. Oni jsou vzadu? To řeknu rovnou, ne? Vždyť to říkám už minutu. Musí to hlásit ještě, než se dostane. Matrix nebo co? Dobrý, my nejsme Life is Strange. Je to úplně v pohodě, to jo. Nikdo neříkal, že to není v pohodě. To jsem nakopl někoho neviditelného do ksichtu, to jo. Bylo super. Bych si rád představoval, že to se děje každý den v mém životě normálně, že vždycky nakopnu někoho neviditelného omylem do ksichtu. To bylo asi fajn. Tak pro koho? Pro toho druhého asi ne. Si představte, někdo je chvilku neviditelný, jak se rozhodne nic šmírovat, víš co, lidi. To dostane hnedka přes bršku, to jo. Nejhorší by bylo, kdyby to bylo v době, kdy zrovna natáčím video, jak rozhazuju rukama, tak prostě ten člověk by neměl tušení, že jo? Přišel by ke mně a ne, bych začal rozhazovat rukama a zmlátil bych ho jak kráva, jo. A to ti patří, zmrde. Bych začal vysvětlovat něco, tak. Vědecké kladivo, jak funguje akce a reakce. Dobrý. Tak nás teleportovali aspoň, jo. Tvoje milovaná. Woohoo, level 40. Get on my level, bitches. Kni. Kolik vám já, sakra? Malej. Takže už máme zničit Oryxe, jo, nebo co? Mm-hmm. No. Žádný tlak, jo, evidentně. Řekněme. Já férovku jsi. A 201 to, 201 light aspoň. To není úplně špatný. Já nechápu, když ta Queena byla taky tak silná, tak proč jsme Krotu a veškerý tyhle ty hajzly museli ničit sami. Nevím, hele, to. Protože ona to nechtěla dělat, teď ona si nás kvůli tomu přece zavolala, teď to tam říkala. Jako ona nechtěla vycházet z toho svého něco. To je pravda, no, ona vlastně, ona jí to bylo docela užitě, no. Ne, ale to až to House of Wolf, ale to Krot by bylo ještě předtím, že jo. No, furt to měla v řití. No. Ne, až tak kvůli nám otevřela ten Reef, aby tam ty Guardiani chodili a brali si od ní ty úkoly, že jo? Přesně tak. Ale teďka je to takový krásný moment ukončit zase, takže děkuju za pozornost tady lidí, děkuju samozřejmě všem, kteří hráli se mnou, což je Julie, úžasná, Aksan, pošlu tady všem friend requesty, oni budou nadšený z toho. Kurva. Dobrý, takže děkuju, že jste tohleto sledovali a nezapomeňte, že hrát je lepší pracovat, zatím se mějte a čau. Ahoj.